Hledáte prostorný rodinný dům v klidné přírodě, který nabízí víc než jen běžné bydlení? V oblíbené lokalitě Janov u Nového Boru v srdci Lužických hor nabízíme k prodeji dům, který byl postaven v roce 2003, je cihlový, zateplený a v roce 2019 prošel rekonstrukcí. Užitná plocha přibližně 280 metrů čtverečních a 2 nadzemní podlaží dávají svobodu rozhodnout se, jak chcete prostor využít. Může vzniknout velkorysé bydlení pro větší rodinu, pohodlný dvougenerační domov, nebo místo, kde spojíte bydlení s vlastním podnikáním. Velkou výhodou je parkování až pro 9 vozidel přímo u domu. Ideální pro větší rodinu, návštěvy nebo podnikatelské využití. Okolní krajina nabízí klid, lesy, turistické i cyklistické trasy a čisté prostředí, které láká k aktivnímu odpočinku i obyčejným procházkám po práci. A přesto je tu skvělá dostupnost do okolních měst. Nový Bor jen pár minut odtud, Česká Lípa do 15 minut, Liberec přibližně 40 minut a Praha zhruba 1,5 hodiny jízdy. Je to prostor pro rodinu, nové začátky i budoucí plány. Místo, kde můžete bydlet, pracovat a zároveň opravdu žít.